Dobrý den, toto video nahrávám na přání Albert Králík. A je to pozdrav až do Slovinska, že tam studuje Honza Petra, nebo jak se to jmenuje. A posílám mu tam velký pozdrav a přeju mu hodně úspěchů, hodně štěstí v životě a hlavně hodně zdraví. Ať se užije v tom Slovinsku. No a posílám mu velký pozdrav od Českého Krumlova. Margita Stehlíková. Ať je z něj jednička.